No jo, tak to, když jsem chodila s košíčkem, tak to mě bylo asi takových 8-9. No, tak jsem se vydala na cestu, maminka mě říkala, ať donesu babičce dáreček. Maminka mě přikázala, že když půjdu sama k babičce, že nesmím chodit přes les. Tma prostě a nic. No a ani hlásek jsem nemohla vydat. Ježíš, to bylo strašidelný. Plný břicho jeho nějakého jídla, co kde se žrá. A já jsem se tam v tom marastu míchala, kroutila, točila. To bylo strašný úplně. No a v břiše jsme se potkali s babičkou a babička říkala, když jsem ti říkala, že nemáš chodit přes les. A já jsem říkala, když já jsem si myslela, že budeš někde tady na kraji. Když mě bude 80, tak to odpočítejte, když mě bylo 10, 11. No a když jsme teda z toho břicha vyskákali, tak myslivec byl taky rád a říkal, tak pojďte, ještě si chvilku sedneme a popovídáme. Mně se ten myslivec moc líbil a pořád jsem na něho myslela. Byl to můj zachránce a tolik jsem ho měla ráda, že babička potom říkala, tak byste se mohli vzít. Tak jsme s Fandou jsme bydleli v té chaloupce, nic nás netrápilo, až do doby, kdy přišli komunisti. Tak se to rozneslo dál a dál. Po těch kopcích a dolinách se to rozneslo, ten příběh. Takže se tam vyskytl jeden pán, který to všechno sepsal. A posoudila to nějaká skupina, kterým se to velice líbilo. Oni všichni věděli, že je to červená karkulka, že nosí červenou sukinku, to ano, ale že je to přímo jasně já, to jsem jim neřekla. A když ještě žila babička, tak ta to taky věděla, ale taky jsme o tom nevyprávěli, že jsme to byli my. Není to tamhle? Počkejte mi. Tady byl ten vlk. V té díře. Tady byla hezká travička, potůček tady tekl, ale ten byl mnohem širší, mohutnější. No a všechno to zarostlo. Jen vzpomínky nám nezarostly. Dneska už by člověk vlka těžko potkal a když, tak to myslivec by byl pořád u toho a potom je ochrana jak zvěře, tak i lesu, takže tam už se dneska takový vlci netoulají. Takže by nebylo možné, aby
byla nějaká karkulka s vlkem a s vínem a s babovkou, teda to už ne. To už je úplně jiná doba. Jednou, a to už je dávno, bydlelo v hezké vesničce u lesa malé, hodné děvčátko. Lidé je měli rádi a usmívali se na ně, ale nejraději je měla babička. Ta měla děvčátko tak ráda, že by mu byla všechno dala. Jednou mu koupila pěkný červený čepeček a když lidé viděli děvčátko stále jen s červenou karkulkou na hlavě, začali mu říkat červená karkulka. Hezký konec.